osoba i společenství svatého Ducha, ať je s vámi se všemi. Hospodin je můj pastýř, nic se nepostrádám. Budeme opakovat slova žalmu. A tak máme na začátku této dnešní liturgie se podívat, zda skutečně nám Bůh stačí, zda ho nenahrazujeme modlami tohoto světa. A to jsou hříchy, a proto volejme společně, smiluj se nad námi, Pane. Zřešili jsme proti tobě. Ukaž nám, Pane, své milosrdenství. A dej nám svou spásu. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám naše hříchy a přiveď nás do života věčného. Amen. Pane, smiluj se. Pane, smiluj se. Syna a jeho prostřednictvím uskutečňuješ naše vykoupení. Poživ víru svého lidu, abychom se s oddanou zbožností připravovali na velikonoční svátky. Prosíme o to skrze tvého Syna Ježíše Krista, našeho Pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a králuje po všechny věky věku. Amen.
Čtení z listu svatého apoštola Pavla Efezanům. Bratři, byli jste kdysi tmou, ale teď jste světlem v Pánu. Žijte jako děti světla. Ovoce tohoto světla totiž záleží ve všestranné dobrotě, spravedlnosti a v životě podle pravdy. Zkoumejte, co se líbí Pánu, a nemějte žádnou účast v těch neplodných skutcích tmy, spíše je veřejně odsuzujte. Vždyť člověku je hanba už jen o tom mluvit, co ti lidé páchají, potají. Všechno, co se odsoudí, ukáže se v pravém světle. Všechno totiž, na co se vrhne světlo, je potom zřejmé. Proto se říká v písmu: probuď se z páči, vstaň z mrtvých a Kristus tě osvítí. Slyšeli jsme slovo Boží. Někteří farizové říkali, ten člověk není od Boha, protože nezachovává sobotu. Jiní ale namítali, jak by mohl hříšný člověk dělat taková znamení, a nemohli se dohodnout. Znovu se tedy zeptali toho slepého, co ty o něm říkáš, když ti otevřel oči. On odpověděl, je to prorok. Řekl mu, hříšik se z celý narodil a ty nás chceš poučovat, a vyhnal je. Ježíš se dověděl, že ho vyhledal a řekl mu, věříš si na člověka? Odpověděl, a kdo je to, pane, abych v něho uvěřil? Ježíš mu řekl, viděl jsi ho, je to ten, který s tebou mluví. On na to řekl, věřím, pane, a padl před ním na kolena. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, měsíce března je možné podávat přihlášky na teologii. Takže jsem vám to připomínal před časem, že ti, kteří mají maturitu, nebo kteří budou maturovat v tomhle čase, se mohou rozhodnout přijmout tohleto pozvání a během studia teologie posoudit, zda skutečně jsou ochotní plně odpovědět na to Boží pozvání a opustit všechno a stát se Ježíšovými učedníky. My jsme také neslyšeli o takovém povolání, že
už v knize Samuelově byla řeč o hledání krále pro Izrael. A Samuel přichází k synům Jiše a Jesseho. Víte, že vybírá toho nejmladší. Ten nejmladší páslovce. Dá se říct, že už věděl, co to znamená starat se o druhé, mít zodpovědnost za to svěřené stáce. Takže Samuel si vybírá koho pracanta. Jako když nedávno připomněl papež František, že je třeba dělníky na vinici. Že je řečeno, že je mnoha dělníků málo. Že není třeba manažery, nějaké supermany, je třeba ty, kteří jsou ochotní pracovat. Pracovat pro druhé a myslet na druhé. Možná právě ten David jako nejmladší z těch 7 synů, tak byl takový jako vychovaný v práci, protože jak už to tak bývá mezi sourozenci, tak ten nejstarší poručí tomu dalšímu a nakonec to odnese, že to nádobí bude umývat ten nejmladší, nebo že ta řada, ten řetěz pokračuje až tam nakonec. Možná právě byl takto vychovaný i ten David k tomu, aby udělal všechno pro všechny a za všechny. Ale Bůh využije právě toho, že člověk se naučil překonávat to své já a je ochotný potom nechat vyrůst ve svém životě Ježíše Krista. Jak to řekl Jan Křtitel, on musí růst, já se učím. A stejně tak vlastně postupoval Ježíš, když hledal své učedníky, hledal ty, kteří by přinášeli světlo nepomíjícího života v evangelii, tak nehledal v tom jeruzalemském chrámu mezi zákonníky, farizeji, znalci, že učiteli. Šel na břeh Galilejského jezera a tam viděl ty pracanty, kteří se umí potýkat s lepohorou, kteří jsou ochotní na sebe vzít úkol živit druhé, rybáře, že povolává. Nebo povolává ty, kteří už zakusili moc peněz, že a zklamali se. Nakonec i ten dnešní slepec nám může pomoci pochopit, k čemu vlastně Ježíš potřebuje učedníky. Jak se rodí člověk? Nerodí se slepý, abych tak řekl do slova a do písmena, ale rodí se slepý ve vztahu k Boží existenci. Protože člověk, když přichází na tenhle svět, tak zrakem jakoby obsahuje to, co ho obklopuje a všeho se chce zmocnit, že? Všeho se dotýká pohledem. A touhletou cestou jakoby se učíš žít z toho, co ho obklopuje. Dneska děti stráví hodiny a hodiny u počítačů, že? Se krmí zrakem, že? Dá se říct, že mají zaplácné oči doslova těmi všemi hrami a tím vším, co dneska je a zítra už jakoby nebylo. Nemá tu žádnou cenu. Je to prach. Když vykope hrobař hrob a hledá vlastně tu rovinu, kam pohřbí dalšího, tak pokud tam najde tu lebku, tak když je plná hlíny. Tam, kde jsou ty oční důlky, tam je hlína, z toho mozku je hlína, všechno je vyplněné hlínou. A co udělal Ježíš? Plivl na zem a tu hlínu plácl na oči a říká, tohle máš v očích, tohle máš před očima, máš zrak zaplácný hmotou, jenom materializm. Běž se mu, neboli křest je, bratři a sestry, prozření, že ten člověk, který předtím viděl jenom tenhle svět a neviděl Boha ve svém životě, najednou vidí Boha před sebou, vidí Ježíše Krista. Ježíš říká, Boha nikdo nikdy neviděl, ale kdo vidí mne, vidí mého Otce. To znamená, že
To prozření, prohlédnutí znamená, že člověk nachází nový zrak. A tomu říkáme víra. Víra, která dovoluje člověku, aby pronikal tenhle svět, aby se nenechal zablásnout tím pohledem na ten svět, aby se nezmocnil tohoto světa, jakože to je všechno, co má možnost. Postní čas právě nás měl závislí na poušť, abychom prověřili, v jaké míry jsme závisláci, v jaké míry potřebujeme krmit ty svoje oči a čaulek tímhle světem, že? Abychom se naučili žít s Boha, abychom se naučili vidět Boha. Abychom mohli říct ta slova žalmu skutečně v plnosti a v pravdě. Hospodine můj pastýř, nic nepostane. Věřím jednoho Boha, prosíme tě, vyslyš nás.
Přijmi Bože oběť této mše svaté za Františka a Alžbětu Nikulovi, dvoje rodiče, Růženou Bělovou a Karla Maříka, Karla Malého, manželku a sourozence, Františka Chloubka, manželku a syna, za Jaroslava a Růženu Svobodovi, Františka a Mrdařenu Svobodovi. Prosím, nechtě vyslyš nás. Bože, poslal si na svět svého syna, aby přemohl temnotu příkla smrti, kdy všichni máme podíl na světle tvého života v Kristu, našem Pánu. Tyto dary, které před tebe klademe,
ať se stanou tělem a krví tvého Syna, našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on sám nám přikázal slavit toto tajemství. V noci, kdy se za nás vydal, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky a požehnal, lámal, dával si učedníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni, toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, vzdal ti díky a požehnal, dal si učedníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku. Tajemství víry. Přijímám jeho tělo a krev, naplněn svatým duchem, ať jsme jedno tělo a jedna duše v Kristu naše Pána. Skrze něho, ať se před tebou stáváme obětí úplnou a ustavičnou, abychom dostali dědictví s tvými vyvolenými. S nejsvětější Panou a Bohorodičkou Marií, svými apoštoly a s slavnými mučedníky, se svatým Jakubem, Vítem a Stanislavem a se všemi svatými našimi zastánci a stálými pomocníky. Pro tuto oběť našeho smíření, kdy Bože celé musí jako mír a spásy. Pamatuj na svou církev, pokující po této zemi pevní ve víře a lásce. Pamatuj na svého služebníka našeho papeže Františka, našeho biskupa Vojtěcha, biskupský sbor, město a všechny vykoupení. Slyš naše prosby, dobrodíme duše a stojí při nás. Vždyť stojíme před tebou podle tvé vůle. Smiluj se nad svými rozptýlenými syny, abychom všichni byli jedno v tobě. Přivítej v svém království naše zemřelé bratry a sestry, všechny, kdo z tohoto světa odešli v tvém přátelství. Splň naši naději, že s nimi budeme v tobě věčně žít a vidět tvou slávu. Skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho dáváš si to všechno. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věku. Amen. Pomodleme se, jak nás naučil náš Pán Ježíš Kristus. Otče náš, jen jsi na nebesí, posvěd se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi, chléb náš vezdejší dej nám dnes, a odpusť nám ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu,
a žijeme bezpečí před drahým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Pane Ježíši Kriste, ty dřepesným apoštolům odkazují vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť ty žiješ a kravuješ na věky věky. Amen. Pokoj Páně, ať ustává vždycky s vámi. I s tebou. Pozdravte se navzájem, pozdravím pokoj.
Modleme se. Bože, ty osvěcuješ každého člověka na tomto světě. Osvěcuj naše srdce světlem své milosti, abychom vždy poznávali, co odpovídá tvé vůli a dovedli tě opravdově milovat skrze Krista našeho Pána. Amen. Takže podle toho, kolik vás tady je, tak jsme šťastně zaregistrovali změnu času. Také na Krymu si upravili už čas. Mám, co nás čeká v následujícím týdnu. V pondělí jsou Okonešice, 18 hodin. V úterý, jako obvykle, křtivá cesta v 8 hodin ráno a po ní je svatá. Ve středu je svatá Františka z Paoli, poustevníka. Ve čtvrtek jsme u svatého Víta. Pátek svatého Isidora, biskupa učitel církve. 17.40 je křižová cesta pro rodiče s dětmi a děti s rodičmi. Takže přijďte, pokud možno všichni. V Budkově se posouvá večerní bohoslužba na 19. hodin v pátek. V sobotu je svatého Vincence Ferrerského kněze. Příští neděle pátá postní. Příští neděle odpoledne v 15 hodin je obvyklá tradiční pobožnost křížové cesty, tak jak ji stvárnil výtvarně akademický sochař, rodák jemnický Jaroslav Schlesinger, a zároveň si bude to připomínka z tého výročí od začátku první světové války. Připomeneme si také ty, kteří padli zde z Jemnice. Tak bych vás už nyní jeden předem pozval, abyste se této liturgie zúčastnili. Připomínám také, že 12. sobotu odjíždí o 6 hodin ráno autobus do Brna na setkání vší mládeže s otcem biskupem. Takže už je tady obsazeno 10 míst, tak můžete se přihlásit ještě vy další. Ženě mnohá dělníků málo. A co říká Ježíš vám, rodičům, nechte maličky přicházet ke mně a nebraňte mě, neboť takový patří Boží království. Jeden takový maličky tady během muše svaté přiběhl a maminka si ho se ulovila zpátky. Tak zkuste, milí rodičové, své děti povzbuzovat, aby zůstali s Ježíšem. Pán s vámi. Požehnej nás všem Bohu. Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Pánu. Amen.